Dobrý den, ahoj. Je rok 2025, leden už je v plném proudu a my vás tady vítáme vlastně v nové sérii pořadu Jedeme v tom spolu. Kdo jste u nás prvně, kdo jste nás prvně otevřeli na našich stránkách, tak věřte tomu, že hledáme zajímavé lidi, inspirativní, krásný, takový, který nám mají co říct. Nejenom tím, co dělají, ale i tím svým přístupem k životu. Takže pokud jste chtěli vědět, jak na to dál, tak si tady dneska správně. No, jak jsem říkal, je začátek leden, je začátek nového roku. Mně to teda připadá, jako kdyby před chviličkou byl Silvestr, ale on už pomaličku jistě je ten leden za náma. A takže se těšíme na to, jak ten rok bude vypadat a jak bude dál a dál navazovat na ty krásné věci, které jsme měli v loňském roce. Ale pojďme k tomu rozhovoru dneska. Já mám tady krásnou dámu, která si v životě užila už opravdu hodně, protože jako velmi mladá měla nepříjemný úraz, s kterým se teď vlastně potácí, pořád s ním bojuje, protože to si budeme povídat, když mě se někdo zeptá, jak si se vyrovnal se svým úrazem, s tím se nevyrovnáš nikdy, jenom se s tím naučíš žít. To je můj osobní postoj. Ale je to člověk, který nejenom, že za mladá byl sportovec, tanečník a tak dále, dělal spoustu hezkých věcí, ale i po úraze se dostala až na olympiádu a nejenom to, ale má i krásnou medaile. Takže proto buďte s námi, bude to stát za to. Tereza Brantlová, ahoj. Ahoj, dobrý den. Ahoj, dobrý den, ahoj. Tereza je člověk, který velmi mladý se dostal na invalidní vozík. Vidíte, ale je to úsměvová ženská, která má optimismus v krvi, ale hlavně přinesla nám ukázat tady nádherný olympijský medaile. Než si budeme povídat o tom tvém životě, ze začátku napadlo by tě, když si ležela na Islandu v nemocnici, že si přivezeš paralympijskou medaili? Vůbec. Ani ve snu. Vůbec. A napadlo tě někdy, že bys třeba mohla na nějakou normální olympiádu zajet? Taky ne, vůbec ne. Ať jsem byla sportovec, tancovala jsem závodně, tak vůbec. No, vidíte to, kam vás ten handicap může dostat. Pán Bůh, by to bylo bez něj, ale je to tak, no. Ale je to tak. Teresko, pojďme si popovídat trošičku o tobě. Já jsem to malinko nakous. Ty jako velmi mladá holčina, těsně po vyučení, si vyrazila na vejlet. Na vejlet, no. Bylo to v roce 2004, bylo mi 18 a jeli jsme na Island se podívat. Jestli jsem to dobře pochopil z toho, co jsem si přečet a z toho tvého vyprávění, tak si z toho Islandu moc neviděla. Malinko. No. Jsi tam byla o té doby podívat? Nebyla. No, říkala jsem si, že mláká, ale tam ty terény jsou takový, že ten vozík je prostě komplikace dost velká. Nicméně, pojďme zpátky k tomu, co se stalo, protože ty jako mladá holka jsi měla výborný kamarády, který jste byli blázni do offroadu. Říkám to dobře? Tak, mimochodem. A vyrazili jste na Island. Tam, že jste si měli projet těma autama a podívat se na to. No, do přírody, na krajinu, prostě jaký to tam je těma offroadama a úplně to nedopadlo. Takže byla nějaká autonehoda, kterou ty si neřídila? Ne, já jsem neřídila, já jsem byla jako spolujezdec a několikrát vlastně jsme přeletěli přes střechu a já jsem vypadla z toho auta ven. Takže jsi nebyla připomněna. No, nebyla. Co se dá dělat? Nicméně ten život samozřejmě nekončí. Ty jsi bojovník, protože máme dvě možnosti v tom životě. Přesně tak. Buď to budeme žít dál a budeme žít tak, jak nám ten život to umožňuje, anebo budeme skomírat a budeme čekat na to, až nám ten nahoře řekne konec. A to seš ty ten první případ? Takže si začala se vlastně z toho vykřesat, co šlo. Což se ti dařilo. Určitě. Já si myslím, že se rozhodnout o tom žít, anebo prostě se tomu poddat a být smutná někde
doma prostě a já jsem si vybrala to žít a šla jsem dopředu. Hlavně, a ty se samozřejmě snažíš být co nejméně závislá na ostatních, což je strašně důležité. Nicméně, pojďme si říct ty první krůčky, co jsi vlastně potom prožívala, když jsi se dostala zpátky do republiky. Ty jsi z Brna? Z Prahy. Z Prahy? Já jsem se právě dočetl o tom, že jsi byla v Brně na spinální jednotce. Protože v Praze ještě nebyla v tu dobu. Takže já jsem jela do Brna, no. Pak si se dostala do Košumberka, do Růže, a pak začal normální život. A pak domů. Mě docela zajímá ten tvůj pohled na to, jaký to je skok mezi rehabilitákem a potom tím normálním životem. Já jsem si uvědomil, že když jsem se vlastně vrátil zpátky z rehabilitáku, že tam jsem byl takový hájený, tam jsme o mě pečovali, že jo, tam jsem jasně, tam nejsou schody, je to tam přizpůsobený, byla tam armáda lidí, když něco nebylo héře mávnu rukou, už tam byly psy, že jo. Dospěchali na pomoc, jo. A najednou se člověk dostane do takové situace. Jak to vnímala ty? No bylo to samý. Jo. My jsme bydleli vlastně v domě, takže samozřejmě schody, že jo. Tak už to bylo jako dostatně do prvního patra bylo jako 2 lidi, hezky do teplejch a nahoru, takže už to než se vlastně vyřešil byt na Černém mostě, tak do té doby jsme bojovali jako doma. No a veškerý věci, že jo, prostě do vany, my jsme neměli sprcháč, že jo, takže to prostě bylo šok, no. Já jsem teda měl štěstí, protože moje žena, když jsem byl se ženou, teď už spolu nejsme, ale takže vlastně mi způsobila třeba to sprchu a záchod, a vlastně jsem měl pokojíček a takovou plošinku, že mi tam že to bylo fajn, jsem se vrátil zpátky vlastně do už upraveného bytu, což bylo skvělé. Nicméně pojďme teda zpátky k tomu tvýmu životu. Ty jsi v té době teda vlastně byla holčina, která byla vyučená, takže pak si se akorát potřeba dát dohromady, abys vůbec abys mohla jako nějakým způsobem fungovat. Říkám to správně. No vůbec jako se vrátit zpátky jako do života, do normálního mladického života. To bylo dost jako těžký, no, se vrátit. Tam byly samozřejmě věci, s kterým se to tělo vlastně muselo uspůsobit, že jo, ať je jako toaleta, nebo veškeré intimní věci byly prostě dost náročný a tudíž se člověku vlastně ani nechce jít ven s kamarádama, že jo, což bylo hodně důležitý. Takže než se dostaneš na tu úroveň, tak to trvá hodně dlouho. To je jasný, no, to je jasný. Co tě bavilo aspoň v té době, jak jsi se snažil, co vlastně tě chytlo jako v první chvíli, protože člověk musí mít nějaký věci, které tě drží nad vodou. To je rodina, že jo. Já jsem měla hlavně rodinu, bráchu se ségrou, který byli vlastně malí, menší. Jo. A tak ty mě hodně drželi, no, mamka, táta, vlastně celá rodina se o mě starala a to mě jako drželo úplně nejvíc, než jsem pak právě se vůbec odvážila jít ven s kamarádama. Tak to byla nejdřív rodina. A ty byla hodně mladá, že jo, takže tam člověk neví, jak na to budou reagovat, že jo. To je to asi to nejhorší, co ten člověk může očekávat. No, člověk se bojí, že ani budou jinak koukat, nebo víc koukat lidi, že jo, a tak na mladýho člověka je chudák a to jsem úplně nechtěla, takže... A stalo se to, nebo tady ty pocity potom nakonec zjistila, že to bylo zbytečný, Já si myslím, že jsem se dostala do fáze, co mám jako teď, tak já ty lidi vůbec jako nevnímám. Já třeba někde jsem a neteř jako malá, tak mi říká, tetovně, to by všichni koukali. Já říkám, já už to ani vůbec jako nevnímám. Mě to tak nějak, než by mi to bylo jako jedno, ale prostě to jako nevnímám a tak se podívají. My jsme vlastně na vozíku skoro stejně, já jsem 2006. Já jsem teda něco výrazně letitější než ty, protože mi se to stalo v 41, ale v podstatě to vnímám tak, že člověk na vozíku, když jsme začínali, jo, tak člověk je takový trošku exhibicionista, protože musíš to úplně vypustit, tyhle ty věci. Já jsem tady prostě a tak mě tady máte. Tak mě tady máte. Je to tak. No. A jako rozumím tomu, že jako ten první krok je prostě těžký, ale potom si to na to zvykneš a už to nevnímáš, tyhle ty pohledy. Ale musím teda říct, že se to hodně zlepšilo a že teď už to tak úplně není. Stalo se mi několikrát, jsem někde seděl, byli jsme tuším někde v nějaký vinárně s kamarádama a tam jsme si tam povídali, tam přišli nějaký noví lidi, jak jsme si tak jako povídali a ta holka mi říká, nemohli jsme přinést tamhle kolu, já říkám, no rád bych, ale já jsem na vozíku a ti to nedovolil, bys musela přijít potom za mnou.
že ty sedíš na vozíku, to jsem si ani nevšimla, jo. Tak to bylo fajn, že to bylo takový, jo, že takovýhle situace se taky dějou. Když to jako sedíš, teďko tady sedíme v autě, nikoho taky nevšimne si. No jasně. Ty jsi potom samozřejmě musela hodně cvičit, že jo? Ta rehabilitace je strašně důležitá, jako u tebe ty máš krční páteř, to znamená kvadriplegie. Co to vlastně znamená, kdyby tady někdo nás poslouchal, že jsi kvadriplegik? Můžeš nám to trošku přiblížit? No, je to ochrnutí všech 4 vlastně končetin, jak nohou, tak rukou, a trupového svalstva. Je to vlastně to, že já vlastně nemůžu hýbat prstama, nebo trošičku, a ty ruce jsou dost omezený a trup vlastně vůbec. Takže neusedím, když by mi někdo dal židli třeba bez opěrátka, tak to jako usedím horko těžkou. Spíš no to ne. Já taky. Spíš ne. To se neboj, to já taky. Nicméně to je asi pro člověka, který tancuje, vlastně ovládá všechny končetiny, musíš mít na nima naprostou kontrolu. Je to velký skok. To určitě. Šok, no. Jak pro tělo, tak hlavu. Hlavně, no, ta psychika je to asi to vůbec to který je strašně důležitý, aby člověk dokázal to zvládnout, protože si musíš najít nový koníčky, vlastně musíš začít ten život úplně znovu. Jaký jsi měl ty koníčky? Co tě chytlo úplně do všeho nejvíc? Co tě bavilo nejvíc? Teď už vím, co tě baví, jo, ale tomu se takhle linko dostaneme, ale v té chvíli, já jsem třeba začal strašně moc číst. Já jsem do té doby moc nečet a já jsem potom louskal úplně všechno, když byly nějaký řádky, tak já jsem strašně začal číst. Úplně hrozně moc. To já úplně ne, mě fakt jako tím, že mi vlastně bylo, když už to vemu tak 19, tak já jsem chtěla hlavně jako si skočit na pivo s kámošema, že jo. Já měla tyhle trošku myšlenky jiný, takže já jsem si potom našla přítele a jeli jsme takovej ten život, jako tamhle si jet na chatu s kámošema, tamhle v pivečko a takový různý věci, ten mladický život, a ten jsem si docela užila. Jo. A vlastně jsem se potom tak jsem si zkoušela různý sporty, ale to bylo až později, no. Nejdřív jsem si takhle užívala naplno tyhle večírky a podobné věci. A co tě ta chytlost těch sportů, kdyby jsi jako vzpomněla, který sport byl takový ten, který tě chytil do všeho nejvíc? Já jsem rekreačně jezdila handbikes, tím jsme třeba vyrazili do Třeboně a tak, takže ten jsem asi jezdila jako nejvíc. A jinak jako jsem si zkusila fakt od golfu po basket, v pinče, potápění, lyže a veškeré tyhle ty věci. No a pak jsem narazila úplnou náhodou na něco, co bych neřekl, že vůbec vůbec. No, ty se teda konečně dostáváme k tomu, co vlastně tě chytlo a proč nám přinesla ukázat tady tu nádhernou, já si dovolím takhle půjčím vrátím, tady tu nádhernou medaili. Jo. Pro mě je to medaile, která je v podstatě vítězná. Protože vždycky to říkám, že člověk, který dokáže to, co dokážeš ty, tak vlastně vítězí nad tím osudem, a to je to ocenění toho, že se člověk nevzdá a dělá věci, které ho baví a může ukázat ostatním lidem, že není potřeba se hroutit, protože ten osud je nějaký, ale jenom na nás, jakým způsobem se k tomu postavíme. Takže, teď tady sedíme právě před centrem Paraple a jestli se dobře pamatuju, tak tady právě nastalo něco, co nastartovalo tvoji novou kariéru, životní vlastně směr. Jsi se stala vlastně člověkem, který naplnil svůj život tím sportovním odvětvím, který se jmenuje lukostřelba. Jak to vlastně začalo? No tady, jak říkáš. Já jsem to byla na pobytu a tady se mě tenkrát ergoterapeutka Ivča vlastně zeptala, jestli se to nechce zkusit. A říkám, jo, tak proč ne, jako, co to nic nedám, že jo. A když jsme sedli do auta a jeli jsme právě na střelnici, tak mi říká, no hele, já znám jako Davida Drahoninskýho a on je právě ten u nás jako nejlepší a to. A on hledá jako k sobě do mix týmu právě kvadroušku. Co říkám, no určitě. No a tak jsme se to tam zkusili a mně to šlo. Jo. Slovo dalo slovo, David se začal vyprávět o Tokiu, že jo, tyhle různé věci. No, další bude určitě. A tak jsem si říkala, hele, tak to zkus prostě, proč ne? No,
tak jsem si to zkusila. Prosím tě, to mi teda ale řekni, protože já jsem paraplegik, to znamená, mám horní končetiny v pořádku a chápu to, chytnu luk, tětiva, vypustím něco, jo. Chodíme taky jsme byli střílet, svým synátovi jsem koupil luk, že máme doma, u babičky jsme stříleli, už teda střílíme méně, ale koupili jsme si, protože nás to fakt jako nadchlo. Jak to dělá ten kvadruplegik, když ty těma rukama vlastně nemůžeš pořádně držet? No, dneska jsou tak šikovní lidi, že dokážou vynalézt vlastně vypouštěče, protože my střílíme z kladkového luku, tam jsou vypouštěče. A mám vlastně takovou páčku na bradě, s kterou vlastně vztahem té ruky dozadu vypustí ten šíp. A luk držím... Tady tou bradou nějak jako dáš impuls? Ne. Tou páčkou ten tah vlastně v páčku jako vyklopí a tím se vlastně vystřelí ten šíp. A ten luk držím tak, že na něm mám přidělanou takovou pásku a tak, že mi vlastně v podstatě visí na té ruce. Tak vlastně tlačíš vlastně od sebe a on ti ten luk visí na ruce. A drží vlastně a tím mi vlastně nespadne. Když vypustím z toho, tak mi nespadne z té ruky. Takže jde to vymyslet. Jde. A ty jsi říkala kladkovej luk. Pro neznalé, kteří nevědí, co to kladkovej luk je, tak proč kladkovej, jak takový kladkový luk vypadá? No, všichni známe klasický dlouhý Robin Hood, reflexní olympijský luky a náš je spíš používaný, nebo ho lidi znají, že se používá na lov, na zvěř a různý věc. A má to vlastně, nevím úplně, jak to mám vysvětlit. Já bych to zkusil. Má to kladky, protože fyzika je neúprosná a protože ten nátah pro vás je složitější, tak vlastně přes ty kladky se ta síla toho nátahu zvětšuje a vlastně tím dokážete napnout ten luk vlastně na mnohem větší silou, než byste dokázali. Tam v podstatě za tou kladkou, jak to tak pak už nedržíš takovou sílu. Ano, díky těm kladkám se to vlastně dá ten luk natáhnout vlastně na větší razanci, aby ten šíp někam vůbec doletěl, protože pro vás je to složitý, protože ty trupový svaly jsou omezený a aby vám to vlastně šlo, abyste to vůbec někam ten šíp dostřelili, tak potřebujete to mít. Je to prostě tak. A proto, jak říkáš, asi na ten lov je to proto, aby ta razance toho šípu byla mnohem větší, aby to zvíře se dlouho netrápilo. A taky když to vysvětluješ ty a ne já. Dobrý, ale říkám to, počkej, já to řeknu jinak. Myslím si to správně? Myslíš si to správně? Děkuju, to jsem se uklidnil. Máš to zjištěný. Tak já jsem jednak tady seděl i David, tak jsme se bavili s Davidem Drohoninským samozřejmě, ale mě ta lokostřelba vždycky strašně, já nejsem na to strpělivý, teda musím přiznat. Já jsem takový výbušnej a takový akční člověk, takže pro mě to je fajn si zastřílet, ale je to tak jako, že by jsem střílel 4 hodiny denně, to mi úplně... Na to nemám nervy. No, na to nemám nervy. A netrefím se, takže prostě to není ono. Ani to nevidím. A to je další otázka. Já taky ne. To je další, taky ne. Tak zaplať pán za ty medaile. Jak to vlastně je? To je strašně daleko. Na jakou vzdálenost vystřílíte? Na 50 metrů. Na 50 metrů? No, je to daleko, no. A jak to máte nějaký zaměřovače, nebo jak to funguje? My právě úplně ne, to u nás v kategorii být nesmí. Ne, my to jako nemáme. Máme vlastně klasický, co jsou na olympijských lukách, takže máme vlastně jenom takový kolečko, zaměřovač a v tom je vlastně taková tečka, přes kterou my míříme. Takže tu máš jako nasazení, koukáš přes tu tečku a vidíš tam vzadu někde, my vlastně, ano. Tam někde vzadu v dálce. My to máme trošku, asi by to bylo lepší, kdyby tam byla ta optika, že? Kterou bychom viděli, ale tu my bohužel nemáme. No. To je strašně daleko. Je to daleko, no. To teda musí být hodně dobře natrénovaný. Kolik času trávíš třeba na střelnici nebo na tréninku, protože ten trénink si nesestává jenom ze střílení na střelnici. Určitě ne. Je v tom i rehabilitace, kondiční trénink, posilování, mentální trénink. Je toho tam spousta, protože to prostě je potřeba. Skoro nějaká ta rehabilitace a kondiční trénink pro nějakou výdrž, protože prostě střílíme třeba 3 hodiny, tak je to dost jako znát na tom těle.
když střílíš na závodech, tak jak tam dlouho strávíš, kolik musíš vystřelit šípů? Tam, když to dobře jde, když tě nevyřadí hnedka v prvním kole. Ono je to rozdělený. My střílíme kvalifikaci, která je vlastně 72 šípů. 72 šípů? 72 šípů. Je to 36 šípů, pak je malá pauzička a dalších 36 šípů. A ty střílíš najednou, jo? Střílíme 6 šípů, vlastně 6 sad. Takže se vystřelí 6 šípů, pak se tam jde, spočítají se body a dalších 6. To vlastně pravda, tam by bylo 32 šípů, to by bylo nesmysl, to by asi bylo těžké spočítat. Takže 6 na jednou. Teď jsem se zase ukázal. Teda. Ne, je to úplně v pohodě. A předtím vlastně nějaký tréninkový, no, takže dejme tomu, když jsou ještě 3 tréninkový, tak je to plus 18, takže 72 plus 18. Tak to je vlastně ta kvalifikace. A potom ty eliminace, to jsou 3 šípy v 5krát a ty už jsou většinou, to bývá jiný den. Jo. Stane se, že po té kvalifikaci je třeba 1 eliminace, ale většinou je to jiný den a jsou teď třeba na olympiádě, v paralympiádě, tak jsme měli 3 za sebou ty eliminace. No, takže těch šípů se v té eliminaci nasčítá méně než v té kvalifikaci. Jo, takže to se dá zvládnout, spíš je ta příprava důležitá, protože tam mě by třeba zajímalo, já jsem bývalý oštěpař a když jsme házeli, tak jsme taky házeli levou rukou. To tělo se musí srovnat. Střílíš taky obráceně? To určitě, bych musel mít jiný luk. Jo. No, jsou luky rozdělený, pravý a levý. Jsou luky rozdělený tak, ale je to právě dobrá pak ta rehabilitace. Ta rehabilitace a je určitě důležitý se před tréninkem protáhnout a i po. Jasně. Aby se to tělo trošku srovnalo. Ono se to teď zdá, jako, že to je strašně jednoduché. On to tak vypadá, on si každý myslí, jo, to je brnkačka. Jenže pak si natáhne třeba 10krát prostě luk a au. To jako, není bolej to sranda. Ručičky, není to sranda. Když u toho musí sedět, No, ještě k tomu. Tak to, a když ty svalyky chybějí, tak pak je to fakt jako těžké. To určitě, no. Já mám střelecký vozek, kde mám speciálně upravený třeba s pelotama záda, mám, že ten truk nedrží, jak by měl. A pak mám ještě takový v podstatě pás, jako do auta to vypadá, abych se nepřepadla dopředu a usadila hezky to střílení, aby to bylo tak, jak mělo. To znamená, že teda ten vozejk máš, ty vlastně, když se to posadí toho vozejku, tak musíš mít vždycky stejnou pozici. Máš natrénovaný a to musíš mít stejnou pozici. Přesně tak. Takže to musíš mít nějakýho statního ošetřovatele, který ví přesně, jak ty pomoct do toho posadit. Říkám to dobře, ne? No, trenérku. Trenérka je skvělá, má na to oko. Jak se jmenuje? Lída. Lído, zdravíme. Skvělou trenérku. Lída je super, no. A tak než jsme vlastně dali ten vozek vůbec jako dohromady, jak vysoký záda, že jo, tyhle ty různé věci. Že já ještě cítím každý milimetr jinak, když mám, takže to je se docela jako těžký. Ale vychytali jsme to a teď už jenom sbíráme ty medaile. Teď už jenom sbíráme ty medaile. Jo, tak doufám, že bude pokračovat. Jaký máš vlastně ty úspěchy? No teďkon z posledních je určitě to je úplně jako teď nejcennější. To je Paříž. To je z Paříže, ano, z paralympiády. Potom byla Evropa předtím vlastně na začátku roku 2004. To jsem vyhrála, takže mistryní Evropy se můžu vpišnit. A z roku 2023 jsme byli vlastně s Dovčou Drahoninským mistři světa v mixu. To nám zajistilo místa právě do Paříže. Takže teď to byla taková jízda. Super. Ty jsi byla i na jiných olympiádách? V Tokiu jsem byla. Výborně, to je krásný. Jaký to bylo v Tokiu a jaký to bylo v Paříži? Bylo to hodně jiný, nebo jak bys to dokázala srovnat? To se rovnat ani úplně nedá, protože do Tokia jsem měla vlastně jako nováček. Takže jsem ze všeho byla taková jako dost překvapená a vyukaná. A ten výkon tam úplně nebyl jako dobrý, nebyla jsem úplně spokojená. Ale oni mi to pak říkali, jako no, to seš nováček, to je jako jasný. A tím, že tam vlastně nebyli diváci, tak mi to možná trošku ušetřilo ten stres.
Ale o to víc, já jsem se pak bála jet jako do Paříže kvůli divákům, protože tam už to bylo jako nacpáno tribuny a fakt skandovali ty lidi a bylo to ohromný. Ale nakonec jsem vlastně ráda, že to takhle bylo, protože to dodá takovou sílu. Takže srovnávat jako Tokio s Paříží vůbec nejde. A jestli ti líbilo víc Paříže, předpokládám. Určitě. Ta atmosféra prostě, to se nedá vůbec. No, nedá. No, kolik tam bylo lidí? To já ani nevím, Hodně. strašně moc. Jo. Plno. 2 tribuny vlastně po stranách a ty byly fakt plný. Jo. Oni fakt jako hulákají, nebo je klid, když střílíš? Když střílíme, tak byl klid. Pak třeba reagujou na střelu, třeba když jako 10 nebo něco. No to je taky právě hrozný. Oni jak reagujou hezky na ty hezký čísla, tak potom reagujou jako tichem na ty horší. Jo. Takže si říká, sakra. Takže takový víc jako intenzivní než normálně. Ale když vlastně, než jsme nastupovali s Šárkou rovna na mač spolu, že jsme stříleli spolu, tak když jsme vyšli ven, tak dělali mexický vlny a dupali a to normálně vibrovalo všechno. To bylo jako neskutečné. No já jsem si myslela, že jsme fakt na stadionu na nějakým fotbalovým, prostě obrovským, nebo fakt to bylo skvělý. Čekala, že přijde ty, Pink Floyd nebo někdo. Člověk měl fakt taky chuť moc, taky dělat duly s nima a my se museli střílet. No a tam se ten mentální kouč určitě vyplatí, protože tam člověk, aby se nezbláznil toho, tak asi tam je potřeba být sklidněnej. Hlavu, naučit se. Tam hodně mi trenérka říká, než právě někam jdu jako na závody, tak si zjišťuju, jak to tam vypadá, a tak různě a vizualizuju si ten mač. Aby se jako viděla, do čeho jdeš předem. Maximálně nachystaná. Abych věděla a byla prostě nachystaná na to, co je tam a jak to tam vypadá, že tam budou ty kamery, že tam budou ty lidi, abych prostě byla na to nachystaná i tou hlavou. A jsi nachystaná vždycky dobře, nebo tě něco překvapí? Vždycky něco překvapí. Vždycky něco. Ať je to prostě vítr, na který má člověk, nebo si myslí, že má natrénováno. Tak foukne v tak blbou chvíli, že to prostě... Zrovna ten můj šíp, vždycky. To je taky pravda, ty vlastně musíš počítat i s větrem, to znamená, tam jsou nějaký fáborky, který ti říkají, jak to fouká, a ty podle toho ten šíp, fakt to zamíříš kousíček maličko, řekneš si, to je moc malinko víc doprava. No, je to takový o tom to vychytat prostě. Fakt, říct si, teď fouká, to by mohlo, je to... To znamená, že ty stadiony pro lukostřelbu, jako to nejsou, krytý nejsou, že jo? Ale jsou tam třeba tribuny, ale v té tam fouká. Ale taky to není všude. Třeba v Dubaji se nám stalo to, že jsme měli terčovnice vlastně za tribunama, takže u terčovnice foukalo úplně jinak než u nás. Než u tebe. To je hezký. To je hezký, že ty vlastně musíš počítat s tím, že ten šíp vyletí od někud a tam do něj foukne. Jo. Taková rosnička trošku. Musíš předpokládat, jak to asi bude. Jak to foukne. Takže jsou nějaký specialisti třeba, kteří umějí střílet někde, kde to třeba fouká, nebo na různých stadionech se ti daří líp a hůř, tak to asi bude. Že? Určitě. Jde o počasí hodně. Kolikrát týdně vlastně chodíš na tréninky? Kolikrát týdně střílíš? Kolikrát týdně střílím? No většinou tak 5krát. 4krát, 5krát. No teď je to trošku míň, protože je ta zima a navíc mám tu nohu a takže je to všechno takový komplikovanější. Ale když mám nějaký jako fakt před nějakým důležitým závodem a tak až 5krát, protože tak je důležitý odpočinek tam. A jak už jsem říkala, tak je tam i nějaká rehabilitace, posilování, kondiční trénink a nacpat to do 1 týdne je jako umění. Jo. Když se tě zeptám, prosím tě, někde si psala, nebo někde si povídala o tom, že seš úplně nadšená ze svých zubů. Který ti pomáhají, ze svých zubů, že ti pomáhají oblíkat bundu, zip, zapínat. No jasně. To snějde. Co já, ale můj zubař. Zubař se říká, Takže jsou úplně nadšení. Zubaře mám dobrýho, takže si to můžu dovolit, jako otvírání lahví a takových různých věcí, to jako na denním pořádku. To mě normální to nenapadne, ale tak to prostě je. Že? Tak to prostě je. Vrátím se ještě zpátky k tomu týmu sportování. Prosím tě, ty jako holčina, která byla vyučená kadeřnicí, která by teď může být těžko, nevím, kdo by se
ti dobrovolně dostal pod ruce. Já tak navádím jako maximálně. Mamka kolikrát ty víš, jak to má vypadat. Jak to má udělat, nebo takhle. Jo. Takže mamka kolikrát stříhala třeba svůj ségru a já jsem jí stála, musíš to takhle vzít, tohle udělej, takhle udělej. Dopadlo to dobře, sama jsem se divila, ale já nevím, oni když mají vedení, dokážou zázračit. Že jo. No, přesně. Já jsem jako ten zedník, co postavil těch 7 domů, ne? Jo, jasně. Ale na práci nesáhl. To je můj případ. Jo. To je super, ale. Vím přesně, jak to mají udělat. A to vedení je důležitý, jo. Jo. Chci se zeptat jenom na ještě jednu věc, a to mě docela zajímá, jestli vlastně člověk, který střílí na takhle vrcholový úrovni, máš olympijské medaile, mistrovství Evropy, mistrovství světa. Dá se říct, že ten sport je pro tebe zaměstnání? Je to profesionální? Dáš to vlastně profesionálně? No, dá se říct, že jo. Ty jsi profesionál, který není zaplacený, takhle bych to asi řekl. No, tak nějak. Jo, takhle to je. No. Ale jak jsem slyšel, tak se blízká na časy. A Taky vypadá to, že to bude dobrý, což je dobře, protože lidi jako vy byste měli být za to zaplacený, protože už vyšší úroveň být nemůže v tom, co děláte. Takže myslím, že by to tak bylo v pořádku. Budem doufat, že to je krok dopředu. Mluvili jsme o tom, že jsi byla teď na olympiádě. Těšíš se na tu další? Těším. To je vlastně odpověď na otázku, jestli na ní pojedeš. Já jsem se zeptal trošku jinak. Já si myslím, že jo, proč ne? Chtěla bych, no, určitě se pokusíme o to, protože já jsem po Paříži, tak jsem tak jako laborovala s myšlenkou, že bych střílela třeba jenom tady s neteří si prostě na našich závodech a doma na zahradě nebo takhle. A brácha mi doslova řekl, ty vole, nebuď blbá. No, máš tam ještě nějaký prostor na zlepšení, tak to prostě zkus. Já si myslím, že lepší vždycky. No, takže... Ještě tady máme bronzovou, ne? Tak. No tak. Takže nějaký místo tam ještě je. No. Kdyby někdo řekl, chci střílet, doporučila bys mu to? Jak bys ho nasměrovala k tomu sportu? No hlavně musí chtít sám, protože to fakt není sranda. Je to jako dřina. Pokud bude chtít jít po nějakém úspěchu nebo závodění, tak musí trošku šlápnout jako do pedálu. A pokud ne, a bude to chtít dělat jenom rekreačně, tak ať se ozve buď tady v Parapleti, nebo mým kolegům, nebo právě mojí trenérce Lídě. A myslím si, že se dá vymyslet, aby si to vyzkoušel člověk a uvidí. A konec konců to je sport, teď můžeme mluvit i k normálním nehandicapovaným lidem. Je to sport pro každýho. Ale máš pravdu, jakmile chceš něco dělat na vrcholový úrovni, vždycky to je řehole. Terko, já ti moc děkuji za dnešní rozhovor. Bylo to moc fajn. Já myslím, že se nevidíme naposled, protože tady bylo nakousnutých několik otázek. Já tě budu hlídat, aby to k té olympiádě spělo. No a přeju ti hodně úspěchů. Hlavně, aby se ti uzdravila noha. Co se vlastně stalo? To jsme si neřekli. To jsme si vlastně neřekli. Vy to nevidíte, ale Terka má ortézu na noze. No. Vypadá to jako zlomenina. Vypadá to a je to. A je to zlomenina. To mi řekni, jak si člověk na vozíku může zlomit nohu, ne? No, ale neptáš se úplně jako v první. To i moje neteř, když mi se dělá u mě na posteli v nemocnici, tak mi říká, teto, já stejně nechápu, jak si může zlomit nohu, takže může. Já jsem si vlezla do postele úplně normálně, jako vždycky, a zapomněla jsem si vyndat čočky z očí. Takže jsem vylejzala vlastně ven a to jsem úplně dělat neměla, protože mi to úplně nevyšlo. A asi jsem si nohu zasekla v podstupačku a jak jsem spadla dopředu, tak se mi povedlo si zlomit obě holenní kosti. Takže Když to dělám, tak to dělám pořádně. Tak to dělám pořádně, já to říkám pořád, já jsem to říkala v té nemocnici, hajde se, dělám to pořádně. No, takže operace, jak by řekl můj doktor, sešroubovat banán, nebylo úplně jednoduchý, že ty kosti vlastně po 20 letech na mozaiku nejsou úplně jako ready. Nejsou úplně v ideální kondici. Nejsou úplně, no. A to hojení je to samý, no. Úplně se mi to nechce hojit, takže vlastně to, já jsem si to zlomila v září a máme leden a já jsem byla na kontrole naposledy před Vánocema a doktor mi řekl, vypadá to, že by se nám to mohlo začít hojit.
No, tak uvidíme, no. Tak Je to budeme věřit. taková lehká komplikace. Ve všem teda komplikace, ale nedá se nic dělat. Tak ještě jednou. Hodně štěstí. Ať se to konečně hojit tak, jak má. No a co říct vám nakonec, jak jste slyšeli, lukostřelba je opravdu pro každýho. Rekreačně může opravdu každý. A znovu hodně štěstí. Děkuju moc. Hodně krásný rok, úspěšný. No a vám taky krásný rok a mějte se hezky. Děkujeme. Díky, naschle.